Nazdar lidi, tady Nakaši a vidíte u dalšího dílu ze Scrap Mechanika. Tak a dneska se podíváme zase na dalších top 10 největších šíleností, co tady vznikly za poslední měsíc a jsou nejlépe uživatelsky hodnocení ve Steam Workshopu. Takže pojďme se na to mrknout, pokud jste neviděli předchozí díl, odkaz na ní máte tady nahoře na obrazovce, no a já už jdu na výtvor číslo 1. Tak, vážení přátelé, máme tady výtvor číslo 1, no a dneska začneme velice klasicky, jo, je to takový hodně klasický výtvor, ale na druhou stranu moc pěkný. A je to on, vážení přátelé, podívejte na něj, takovýhle krásný tančík, jak tančí, no dobře, netančí, ale to je jedno, tady ty polštářky, to se mi hrozně líbí a tyhle světla jsou fakticky boží, ale důležité je, jestli taky funguje, co dělá tohle? Zapíná radio, dobře, tak jo, pojďme si sednout do něj a vyzkoušet, jak se v něm vlastně jezdí. Takže, já bych řekl, že se v něm jezdí docela slušně, spousta těchhle z těch kol budou spíš jenom na okrasu, ale na druhou stranu tenhle ten tančík jezdí docela obstojně. Pojďme zkusit, co dělají jednotlivá tlačítka, takže pojďme jedničkou, říkám, jedničkou. Něco se tady přepíná a já si nejsem úplně jistý, co? Ok, nevadí. Co si já dvojkou? Ohohoho, hustě! Jušišmarja, vážení přátelé. Ono to má takovou sílu, že já když jedu, jo? Skválně to, já to zapnu a když pojedu, tak ono mě to normálně zastaví. Už mě to zpomaluje. Já normálně mám problémy se rozjíždět, podívejte na to. Já mačkám tlačítko dopředu a nemůžu se rozjet, jakou to má sílu. Krásný kulomet, já si myslím, že tenhle ten takovouhle palbu by nepřežil žádný nepřítel. Tak, co dělá trojka? To je to rádio, ježišmarja, to je to rádio. Dobře, a čtyřka? O, počkat, co se nám to tady děje? Wow, dobře, op. Co? Cože? Co to je, vážení přátelé? Ono mě to vystrčilo ven. Ale tak pokud chcete opustit bezpečně toto vozidlo, tak je to asi ideální varianta. A schválně si takhle můžu. Já takhle můžu jezdit. No tak. Ano, proto tohle to patří do dnešních šíleností. Ježišmarja, jsem narazil do zdi. Au. Tak jo, tak to by byl výtvor číslo 1. No a pojďme se přesunout na číslo 2. Každopádně ještě předtím, než to uděláme, tak zase jako vždycky můžete ohodnotit každý z těchto těch výtvorů číslem od 1 do 10, kde jednička je nejhorší a desítka je nejlepší. Takže vždycky napište třeba 5 z 10, 10 z 10, 12 z 10 nebo něco podobného. Takže tak, no a my už se přesuneme na výtvor číslo 2. Tak jo, vážení přátelé, máme tady výtvor číslo 2 a za mnou můžete slyšet, pokud jste gurmáni zvuku, můžete slyšet jemné, ale opravdu jemné syčení. Co to může být? Co to může být, vážení přátelé, typujte do komentářů, ale já vám prozradím, že tohle to je syčení motoru. Motor jako prase, podívejte na to, wow. Tohle je boží záležitost, tohle je vyloženě boží záležitost a schválně, jestli poznáte, o jaké vozidlo se jedná, řekl bych, že je to docela známé vozidlo, ale nechám vás tipovat v komentářích a pojďme se na to podívat, pojďme to prozkoumat, je to vozidlo jak bejk, podívejte na to, nemá to tady žádný čudliky k sobě, ale jak se to zatáčí, to je boží tohleto, jak to vrtí zadkem, no tak tohleto je pěkný, vážení přátelé. A já si myslím, že se to velice, ale velice krásně drží svoji předlohy reálné. Tady je zase neviditelná zeď, takže já se otočím a pojedu jiným směrem. Každopádně, jo, je to, řekl bych, i přibližně rychlý jako v reálu. Ty kola se mi hrozně líbí a hlavně ty pohyblivé části, podívejte, jak se to tam točí. A tady ten motor, jak se tam točí a to je fakt něco neuvěřitelného, vážení přátelé. Tohle je fakt detailismus na plný čáře. Takže tak, no a vy mi zase můžete dát vědět do komentářů, jak se vám tenhle ten výtvor líbí. Tentokrát tady nemám nějaký žádný šílený funkce nebo něco takového, není to Transformer, bohužel. Ale je to krásný vozidlo, věrný svojí předloze. Takže,
To je výtvor číslo 2. No a my se jdeme přesunout na výtvor číslo 3. Tak jo, vážení přátelé, máme tady výtvor číslo 3, a aby jsme nebyli jenom u vozidel, tak ano, sliboval jsem vám šílenosti, ale tohle je šílenost ve velice dobrém slova smyslu. Pojďme se podívat na výtvor číslo 3, což je... ano. Beztvará, divná, černá, krychle. Ne, krychle to není. Ale vážení přátelé, tohle to je totiž velice, ale velice důmyslná a zajímavá věcička. A pojďme to spustit. Ne, tak tu tím. Je to spuštěný? OK. A rozsvítily se nám tady cifry. Ano, cifry, říkám cifry, protože tohle to je totiž časovač. A pojďme dát tohle to. Hustě. A už to odpočítává. No a kdybychom tady byli 10 minut nebo 50 minut, tak to tady prostě jednoduše poběží takhle do nekonečna. Ale pozor, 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 pozor. My tady máme ještě druhý mod. A to je odpočítávání. Ano, takže vy můžete přičítat i odpočítávat. Takže to je super. Tak, počkat moment, já zapnu tohleto, necháme to tady běžet a aspoň uvidíme, jak dlouho trvá tahleta epizoda natočit. Já to tady nechám v pozadí tak nějak jako existovat. A vrátíme se k tomu třeba na konci tohohle dílu. Pokud mi to tady samozřejmě nebude něco lagovat. Každopádně, to je byl výtvor číslo 3, rozhodně ohodnoťte a my jdeme na výtvor číslo 4. Tak jo, vážím přátelé, minuta je na našem časovači a myslím si, že přišel čas... vrhnout se na další, tentokrát čtvrtý výtvor a pojďme se podívat na to, co to je. Tentokrát je to totiž... tohle. A vypadá to velice hustě, ale velice hustě je to vznášedlo, který se zatím teda moc neznáší, ale mělo by se vznášet. A to je důležitý. Takže pojďme si do něj... Jášišmarja, jsme v nějaký zajímavý póze. Jak se nám klepkají nožičky. No jo, no. Dobrá, tak jo, ale co to umí, počkat. Zatáčím rukama, nic to nedělá, kámo, nic nedržíš v ruce. Ajajaj, no dobrá, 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 pojďme zkusit, co dělá jednička. Co dělá jednička? Co dělá dvojka? Ty bláho, nevím, co to dělá. A počkat, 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 my jsme zatáhli za páku, OK. Čtyřka. Cože? Aha, už to chápu, vy musíte napřed totiž. Zapnout páku. Co dělá ta čtyřka? To fakt netuším. A ty ostatní, nevím, co dělají. Ale... to je fakt hustý tohle. Wow. Jako ta ovládání, cože? To je fakt dobrý. Jak se to tam načítá? My tady máme normálně vidět rychlost, jako jedeme. Takže pojďme to pořádně rozjezdit na 300, 100, 170, 180. Krásných 185, ují, zatáčíme, aby jsme se, ježišmarja, teď jsem zase narazil do zdi. A co máme stejnou rychlostí, no tak tohle to je, tohle to je, vážní přátelé, naprosto unikátní a naprosto super. Tak jo, dáme tady smíčka, vystoupíme, no a ono se nám bude automaticky vznášet, no tak to je paráda tohleto. To je, za mě je to úplně super, designově krásný a funkčně naprosto také. Tak, no dobrá, co víc k tomu říct? Je to krásný vznášedlo, který se krásně ovládá a je krásně vyvážený. No a my se přesuneme na výtvor číslo 5. Tak jo, vážení přátelé, čtvrtá minuta už bylo, máme tady výtvor číslo 5. Ano, moc to nenavazuje, protože čtvrtá, ale to je jedno, vážení přátelé, máme tady výtvor číslo 5, no a měli jsme tady před chvíličkou vznášedlo, takže logické návaznosti, jo, tohle asi nejspíš bude další znášetlo, ale co to? co to je tohleto? Vačka to net. A tady se do toho sedá. To jsem pochopil. Ale všechno ostatní je mi nějak cizí. A co to je tady pode mnou? A proč je tady tolik čulítek? Proč je tady tolik senzorů? Nevím, netuším. Ale uvidíme. Co? Dobře, to bylo co? Počkat moment, já jsem to možná vypnul. Tak. Co? Počkat, dobře. Takže už se to ustálilo. Teď. Já si připadám jako na mechanickém bejkovi. Ale dobře, otáčení je relativně rychlý, co jízda. Ježišmarja, to otáčení je fakt velice rychlý. Ta jízda je taková pomaleji se rozjíždějící. A to otáčení je fakticky.
To otáčení je hodně, ale hodně citlivý. No a pojďme zkusit, co dělají jednotlivá tlačítka. Tak samozřejmě jedničku jsme se dostali do tohohle z toho modu, který nás nadnáší. Ale co dělá třeba dvojka? To je zpátečka. Velice zajímavé, co dělá trojka? Ty bla, cože? To jak jsme sem vyletěli rychle? A teď vážní přátelé, sestupujeme, pomoc, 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 klesáme. Ono by nás to mělo zastavit, ale... nestihlo to. Dobrá, dobrá, a co dělá čtyřka? Čtyřka klesá, vážní přátelé, čtyřkou se klesá. Tak jo, a co dělá ještě pětka a šestka? Pětka zapíná postupný, pomalý rozjezd, ok, dobře. A šestka? Nevím, přepíná to tady směrovky možná. Jestli jsou to směrovky. Ale ok, tohle je velice, velice zajímavé. A propracované vznášedlo. To ovládání bylo rozhodně mnohem lepší u toho předchozího. Ale tohle to má taky něco do sebe, takže... Barabum, pojďme to vypnout. No a to by byl výtvor číslo, ježiš, já už nevím, pátej, ano, ano, pátej. Tak jo, pojďme se vrhnout na výtvor číslo 6. Tak jo, vážení přátelé, máme tady výtvor číslo 6 a vzhledem k tomu, že jsme předchozí dva výtvory měli znášedla, tak teď jsem udělal krok stranou a řekl jsem si, ne, ne, jo, dáme si další znášedlo. Ale pozor, nebude to jen tak ledajaké znášedlo, vážení přátelé, podívejte na to, kolik krásné černobílé a dělá to hrozný kravál. To je na tomto vznášedlu to speciální a unikátní. Ne, dobře, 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 pojďme vyzkoušet, co vlastně všechno umí. Tak. Dobře, něco to dělá, když se hejbu, ok. Pojďme zmáčknout první tlačítko. Ok, nevím, co to dělá, proč se tady drží ty kola, teda točí. Dobře, nevím. Dvojka, co dělá dvojka? Nic to nedělá, dobře, co dělá trojka? Trojka nás vznáší. A zastavilo se to, výborně, výborně. Tak, pojďme zkusit teďka, co dělá ta jednička. Jednička jede doleva, dvojka jede doprava. Ale pozor, my se nevznášíme. Tak dobrý, dobrý, dobrý. Co dělá čtyřka? Tohle je nějaký hovermod. To je husté, vážím tátové, to je husté tohleto. Čili to je takový to vznášedlo, jako když máte ty vznášedla, co foukají pod sebe ten vzduch a vytváří tak vzduchový polštář, na který potom se vznáší. To je velice zajímavé. Co dělá pětka? Pětku se couvá, velice rychle, musím uznat. A šestkou? Šestkou? Nevím, co se dělá. Každopádně jo, tohle je velice zajímavé znášedlo. Také svého druhu velice zajímavé. A mně se líbí, jak to fakticky klouže nad tím povrchem. To je vyloženě wow, a tady ty hodiny, jak s tím můžem dělat. To je fakt vymakaný a dobrý. Tak jo, vážím přátelé, každopádně pojďme přistát. Zastavit. No a to by byl výtvor číslo 6, co víc k tomu dodat, je to krásné, funkční, multifunkční, neuvěřitelné, dobře, a tak dále, plavidlo, vozidlo, vznášedlo, a tak dále. Dobrá, tak to by byl výtvor číslo 6, no a my se přesuneme na tu sedmičku, protože tenhle ten zvuk, ten se mi vrtá do hlavy, až je to hrozný. Tak jo. Tak jo, vážní přátelé, jsme tady a máme tady výtvor číslo 7, no a na číselníku už máme 10 minut, takže krása paráda, ale... Vážení přátelé, teď přijde něco neuvěřitelného. Teď si možná říkáte, Nakaši, jestli je to další vznášedlo, tak tě praštím klávesnicí, ale ne, vážení přátelé, není to vznášedlo. Je to... nevím, co to je, ale vznášedlo to není. Možná je to trošku vznášedlo, ale to nevadí, nevadí. Je to krásná kosmická loď, podívejte na to, takovýhle zajímavý design. A pojďme zkusit, co všechno umí. Pojďme si je posadit, ty blaho, jsme tam jako kardinál na kaši. OK, tak, no a... umí to jezdit? O, co to bylo za zvuk? O, co? Já když co vám, tak to dělá zajímavý zvuk. Ty bláho, slyšíte to? No tak tohle je parádní. Dobře, pojďme prozkoumat, co dělají čudlíky. Takže jednička. Nás šoupe doleva. OK. Dvojka. Nás šoupe dopředu. Trojka. Nás šoupe doprava. Jasně, to dává smysl. Čtyřka. Co dělá čtyřka?
čtyřka nedělá nic. Mě fascinuje, co je tohleto. Tyhle ty věci, ale to asi nebudou. Žádný raketomet nebo něco takového. A pětka. Pětka troubí, ok, dobře. Šestka, šestka nás vymrštila do vzduchu, kde se můžeme vzna... Dobře, je to vznášedlo. Vážím přátelé, je to vznášedlo. Ale nezlobte se na mě, já jsem neviděl, že to je vznášedlo. Tak, co dělá sedmička? Lepší troubení. A osmička? Rádio. No tak jo, ale tohle to, vážím přátelé, to je futuristické vznášedlo. Tak, pojďme na to, ty bláho, takhle se můžeme klouzat a tak dále. Ono je to super, že se takhle můžete pohybovat, i když jste na zemi, protože to má kola. Můžete takhle jezdit, anebo zapnete šestku a barbing barbom, vznášíte se nad zemí a je to boží. Tak, a tyhle ty zvuky jsou fakt vyloženě velice zajímavý. Tak jo, každopádně, pojďme přistát. No a to mě to hrozně připomíná ze Star Wars jedničky a ty kluzáky. Hrozně moc, hrozně moc. Mně by se hrozně líbilo, kdyby tam nějaký takový byl. Jako ne vzhledem, ale stylem. Nebo nějakou stíhačku by to mohlo připomínat. Každopádně, tohle to byl výtvor číslo 7. No a my se jdeme podívat na... Ano, vážím přátelé, jste tak chytrý. Na osmičku. Tak jo, vážím přátelé, máme tady 13. minutu a výtvor číslo 8. No a... Vážím přátelé. Co bychom mohli dát tentokrát? A teď si asi říkáte, je to vznášedlo? Je to vznášedlo na kaši? A já vám říkám, možná. Možná to je vznášedlo, já vůbec netuším, co to je. Vypadá to jako nějaký vrtulník bez vrtule. Nějaká divná, komická, kosmická loď. A nebo, nevím, ale zní to jako nějaká prdlavka. No, pojďme zkusit, co to vlastně umí. Takže. Umí se to velice, ale velice pomalu sunout na zemi. Nebo zmáčkneme číslo 1. A vznáší se to, ano. Vážím přátelé, je to kluzák. Já to věděl. Vážený pane tatínku, maminko, narodil se vám kluzák. Ano, je to tak. Super, máme tady další kluzák. No a co dělá dvojka? Stopa, hustě, a tady se nám zasunuly ližiny, to je paráda. Co dělá trojka? Trojka sestupuje a vysunou se nám, když budeme přistávat. Už by to chtělo, oblížíme se k zemi. Ano. To je dobrý, to se mi líbí. A když zase, tak to je super tohle. Dobrá, co dělá čtyřka? Čtyřka nás pohybuje směrem doleva. Pětka nás pohybuje směrem doprava. Ano, je to tak. No a šestka? Šestka troubí. Ok, dobře. Brzdě. Ok. Dobrý. Přistání bylo velice hladké. No a jo, vypadá to jako krásný, futuristický. Další kluzák. Já přísahám, že jsem nevyhledával jenom kluzáky. Fakticky ne. Tohle to fakticky bylo v nejoblíbenějších staveních, kameních, výtvorech dnešního měsíce. Tohoto měsíce. Takže tak, tohle by byl výtvor číslo 8. Zbývají nám dva. A já vám slibuju, že ten další, vážení přátelé, nebude kluzák. Věříte mi? Věřte. Tak, vážení přátelé, máme tady výtvor číslo 9, no a co, je to vznášedlo? Ne, není to vznášedlo, já jsem vám říkal, že to nebude vznášedlo. Ano, ach bože, není to vznášedlo. Ten technologický pokrok dnešní doby, který nám umožnil, že to není vznášedlo. No dobře. No, opravdu to není vznášedlo. Vážení přátelé, je to něco, co byste opravdu, ale opravdu nečekali. A teď, když říkám, že je to něco, co byste opravdu nečekali, tak vy si nejspíš říkáte, jasně, takže to bude brambora, co chodí a hraje na trumpetu. Ne, vážní přátelé, je to, a teďko, vážným hlasem, něco, co byste opravdu nečekali. A teď si říkáte, jasně, takže to bude ještě větší kravina, takže nějaká vesmírná loď pomazaná šunkou. Ale já říkám ne, opravdu je to něco, co byste nečekali. Je to totiž generátor Mandelbrotových množin. A vy si asi říkáte, jo tak, no tak to jsem čekal. A možná si někdo z vás říká, počkat, ale na kaši, co to jsou Mandelbrotovy množiny?
A já říkám, jakože fakt, jako fakt nevíš, co to jsou Mandelbrotovy množiny? Podívejte se na to, vám to z tohohle není jasný, co to jsou Mandelbrotovy množiny? No, každý malý dítě ví, že Mandelbrotová množina je množina bodů komplexní roviny, které jsou odvozeny od rekurzivních procesů s komplexními čísly patřícími této množině a jejímu okolí. No prostě, prostě easy stuff, ne, tohleto. A každopádně, každopádně, teď když už jsme si tak jako srovnali, pro ty z vás, co by nevěděli, co to vlastně je, no tak pojďme si s tím trošku hrát, já popravdě vůbec netuším, jak se tohle z toho ovládá, protože v popisku tohohle výtvoru to nebylo. No a máme tady jenom jeden čudlík, co ten čudlík dělá? Vážím přátelé, zmáčknu ho? Zmáčknu ho, ono se to stane. Oh. Nestalo se nic, nestalo se nic. Mandelbrotovy množiny, pro ty z vás, kdo by nevěděli, jsou takový ty krásný obrazce, které jsou tvořený matematickýma vzorcema a který můžete zoomovat do neuvěřitelných hloubek a pořád to bude ostrý obraz, protože je vypočítaný pomocí matematického vzorce, pomocí matematické rovnice. A to jsou právě tyhle ty Mandelbrotovy množiny. Někdo se prostě naprosto zbláznil a udělal tohleto ve Scrap Mechanicovi. Já naprosto netuším, jak se, co se s tímhle, proč a kdo a hlavně, jak dlouho něco takového vznikalo. Ale máme tady spoustu čísel, které se dají měnit pomocí těch tlačítek. Já se bojím něco změnit, protože já když jsem si tady s tím trošičku hrál, tak jsem potom prostě a jednoduše měl tam černou plochu. Takže pojďme zkusit třeba tady tu jedničku změnit na dvojku. Co se stane? Změnilo se to? Tak teď si nejsem jistý, jestli se to změnilo nebo ne. Každopádně pojďme zmáčknout tenhle ten čudlík. No dobrá. Co když to změníme ještě jednou? Změnilo se to? Já vůbec netuším, nevím. Tak zkusíme čudlík. Oh! OK, mě to tam je. ale dobře, pojďme zkusit zpátky na dvojku. A zmáčknout ten čudlík, protože očividně něco to dělá. Co? OK, když to vrátím zpátky na jedničku, jo? Tady se to furt nějak načítá. Tak pojďme to zkusit vrátit na... Halo. Zmáčkni to. Já to rozbil. Tímhle s tím se to nejspíš nějakým způsobem zoomuje, ale já naprosto nechápu, s čím se co dělá, protože tady je napsáno a já vůbec nevím, co to znamená. Každopádně tahle ta šílenost a můžete si s ní zahrát sami, pokud si najdete ve Steam Workshopu tenhle ten Mandelbrot generátor, tak... Já prostě naprosto nechápu, jak někdo něco takového mohl udělat, ale já předpokládám, že když jste matematický genius a rozumíte Mandelbrotovým množinám a tomu, jak se počítají, tak už to asi nebude takový problém. Každopádně, tohleto je dnešní devátý výtvor a já od tohohle radši dávám ruce pryč, protože to nechci rozbít ještě víc, než to je. Takže asi tak. Jako, ono se to mění. Malej moment. OK, po důkladnějším prozkoumání něco to dělá, něco to počítá a něco tam občas přibyde. Ale co to je? To naprosto netuším. Jestli to vykresluje po pixelech ty daný fraktály toho Mandelbrotova vzorce, té množiny, je to možný. Každopádně... Pomoc, to je na mě moc chytrý tohle. Ach jo, dobrá, čili tohle by byl výtvor číslo 9, no a my se přesuneme na dnešní už poslední, a to 10. Tak jo, vážní přátelé, máme tady 10, máme tady 28 minut, no a poslední dnešní výtvor. No a možná si říkáte, co to je. Teď si určitě říkáte, hele, teď nám tam nakašidla něco jiného, aby jsme se nezlobili, že tam byly samý vznášedla, a teď tam dá nějaký vznášedla. Lidi, ne, tohle není vznášedlo. Tohle není jen tak ledajaký vznášedlo. Tohle totiž, vážení přátelé, je ultra mega brutální super vznášedlo. Ano, je to tak, podívejte na tuto monstrozitu, tuto stavbu a já sám jsem překvapený tou velkolepostí,
Strašně dlouho se mi to načítalo, když se tohle stavilo, ale já si myslím, že to stojí za to, podívejte na to. No a tady, tady vzadu, máme čuflík, kterým se dostaneme dokonce i dovnitř, takže pojďme se zkusit podívat dovnitř. A to jsou další tlačítka. Okej. Dobře, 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 jsme tady v pasti. Máme tady kytky. Ty bláho, tady, tady je fakt normální interiér. Co dělá tohle? Já tady vidím tlačítko na zdi a říkám si, že bych ho zmáčknul, ale já nevím, co dělá. Ne, dobře, pojďme ho zmáčknout. Co to dělá, krom toho, že se to rozsvítí? Pomoc, pomoc. No tak, tady je, hustě. Tady máme normálně stíhačku. V téhle té stíhačce. Tak to je dobrý. A tady ty chodbičky, mi se to tady fakt hrozně líbí, ten interiér, jak je to tady zpracovaný. To je prostě jako kdybych chodil normálně někde v nějakém baráku, ale přitom je to vznášedlová loď. Wow. A je to vznášedlo uvnitř vznášedlový lodi. To je neuvěřitelné, Horste. Tak. Tamhle jsou nějaký tlačítka. Pojďme zmáčknout nějaký tlačítka. Zase se to jenom rozvěcí. Ach jo, dobře, dobře, dobře. Na to přijdem, vážím přátelé. Tady máme normálně nějaký transformátor. Je to tady fakt i krásně designově zpracovaný, podívejte na to. Já normálně, kdybych tomu nevěřil, že jsme v lodi, tak si říkám, to jsme v nějakým obrovským paneláku, nebo co? Wow. Hele, tady je další tlačítko. Pomoc, co ty tlačítka dělají? Oh, a pozor, tady se dostáváme. Hele, tady někdo nechal boty. Tady se dostáváme na samý velící můstek, tady ty budíky. Wow. Tehle z té lodi. Kaktus tady. Tlačítko? D3167. OK. Tady jsou nějaký souřadnice. Oh! Co? Já nechtěl. Pomoc. Ne. Ježišmarja, to byl nějaký poplach. Žlutý poplach? Modrý poplach? Tmavý modrý poplach? Co se dělá tutím? Pomoc! Já tomu nerozumím, tohle to je, vážní přátelé, a tamhle je kuřátko. Tyhle ty díly jsou na mě moc složitý, ale pozor, jsme kapitán na kapitánském můstu této obrovské lodi, no a pojďme prozkoumat, co tady dělají různý tlačítka, takže jednička. Nedělá nic? Podívejte na ty kachinky tady. Dvojka. Taky nedělá nic, co dělá trojka? Čtyřka. Dobře, tak pojďme zkusit pětku, protože to už je vypínač. A tady se nám zaply motory. Výborně. O, a už to chápu. Už jsme ve vzduchu, vážní přátelé, otáčíme se pomalu, ale jistě. Jedničkou se dostáváme výše do vzduchu. OK. OK. Levituje to, tak. Vidíte, já vám to říkal, že je to vznášedlo a vy jste mi to nevěřili. No tak to je paráda tohleto. No a my můžeme vzít tuhle loď, opustit náš časovač na 32 minutách a vydat se vzhůru do nekonečna a ještě dál. Takže vážím přátelé, já se tady s váma pro dnešek už této epizody budu muset rozloučit každopádně. Nebojte se, Nakaši se brzy vrátí a s ním přijde zákon. To jsou normálně souřadnice téhle z té mapy. Tak to je boží. No jo, každopádně, mějte se krásně, uvidíme se u nějakého z dalších dílů. Nezapomeňte ohodnotit všechny tyhle ty výtvory, protože já si myslím, že za to stojí. No a jo, já doufám, že se vám video líbilo. Budu doufat, že budete chtít nějaký další, protože mě tahle ta série velice baví. A pokud ano, tak dejte like a čím víc lajků tady bude, tak tím dřív vám vydám další díl. No a mějte se krásně, já se s váma loučím a čau čau, kapitán této lodi.